Pokračujte. Pokračujte. Víte, jak mi říkali? Lovec prasat. Někoho ta přezdívka může urážet, ale já si myslím, že je docela trefná. Jak to souvisí se mnou? Vy odmítáte nosit roušku? Pane doktore. Ano. Prosím pěkně to. No a co vás k tomu vede? Já to, prosím, z vyššího principu mravního. Mravního. A já asi z vyššího principu státního. Vám budu muset píhnout injekci. Máte rád injekce? To prosím nemám. Tady ty státní. A vy nemáte žádný díl. Myslím, když prosím, nevím. Já mám prostý cíl. Držet se skutečnosti, aby si lidé nelhali. Aby jim nikdo neubíral právo na svobodu. A aby to neškodilo lidskému zdraví. Tak si vyhrneme ruka. Chráněn čipem a vakcínou nám všem umožní žít v bezpečí. Stejně jako zrušení hotovosti, kdy naše transakce budou chráněny státem. No tak ty můžeš zrušnej. Půjdeš tím pravdu. Jsi moc hodnej. Tady. Pod rouškou jistoty budeme chráněni všichni. Všichni lidé, příroda, naše planeta, naše sluneční soustava, galaxie a celý vesmír.